Tak můžem. Takže dobrý večer. Tohle je obrázek, nenechte se mýlit, nezabývám se ilustrací, ale je to z knížky, která mě hodně ovlivnila. Můžete si nahoře všimnout, nezapomeňte domalovat zeleninu. To jsem úplně zapomněla, protože mě fascinoval ten Krtkův interiér. A to je vlastně to, čím se jako dneska zabývám. Tohle jsou instituce, kterýma jsem prošla, buď v Hradci Králové nebo v Praze. Většinou mě lidi nehádají, že mě jako táhne na 30, když jsem nedávno jela do Ústí na nějaký workshop a šla jsem si koupit lístek, tak paní se mě ptala, jestli chci lístek do 15 nebo pro dospělý. Byla jsem blbá, vzala jsem si ten pro dospělý. Tohle je židle Alois. Je to židle a má být v kavárnách, protože do zádu můžete ukládat tiskoviny, časopisy a tak podobně. Já mám kavárnu dost ráda a nemusím takový ty věci, na kterých jsou ty tiskoviny. Takže jsem to chtěla zakomponovat do té židle. Tady je vidět, že ta knížka mě opravdu hodně provází. Já jsem to dost jako studovala v 90. letech a vpravo dole vidíte, jako, že prostě plody byly sklizeny. A dostala jsem diplom za nejhezčí lesní domek. Tady je dům, který jsem navrhla asi tak před rokem. V ateliéru designu nábytku a interiéru na UMPRUM, kde letos snad budu diplomovat. Je to zasazený jakoby do přírody, má to prostě splývat s tím terénem, je tam ovce, prostě příroda, zvířata, je to tam všechno. Tohle je pochodeň. Zadání bylo navrhněte stojací lampu, která bude jakoby korespondovat s tím domem. Já jsem se rozhodla, že to bude prostě do exteriéru, že si to zapíchnete do trávy, kde chcete. V tom účku je nalitá petrolej. Vpravo je fotka z klauzur, kdy tam přišel pán s pejskem a úplně mě to dojalo, že si tam lehnul k nějakému hrobu. Tohle je skřínka do dětské školky. Bylo to navrhované pro děti se zrakovým postižením, buď slabozraký, nebo slepý, nebo s dalším jakoby komplikovanějším handicapem zrakovým. A chtěla jsem, aby ty děti nebyly stigmatizované, takže jako to vypadá jako pro normální děti a můžete si to dát, kam chcete. Tohle jsou takové mísy ze dřeva, jsou jako minimalistický, můžete si tam dát ovoce nebo koření a tak, jmenuje se to kubík. To je celý. Tohle jsou hodiny, na které jsem neměla moc času při tom navrhování, takže jsem šla do menzy, ukradla jsem tam talíř. Je to menza ČVUT, možná si všimnete toho lvíčka. A prostě jsem to provrtala a přidala jsem tam jako ty komponenty, které tam mají být. A jako furt čekám, kdy mě z ČVUT osloví, že to chtějí jako promo produkt a furt se nic neděje. Tohle je ukázka filmových scénografie, byl to absolventský film Tomáše Pavlíčka, točený zhruba 2 roky zpátky na FAMU. Z těch projektů jsem sem dala jenom tenhle jeden, protože jako byl to první takovej celovečerák, takže to je pro mě významný bod. Tohle je moje bakalářka, je to světlo krakatit, který vzniklo z těch 2 plechů, který vidíte vlevo nahoře. Výsledkem jsou vlastně 2 kusy, vpravo je stropní lampa, vpravo dole je jedna lampa, která jde hrůzně polohovat. Tohle je v Indii focený, tam nahoře, kam jsem odjela, poté, co jsem vybrala životní pojistku. Dole vidíte bordel v dětském pokojíčku, tou židlí se snažím mimo jiný řešit úložný prostor a sušení oblečení, když na to nemáte ten sušák. Tady vpravo nahoře vidíte, jak to můžete sušit. Vejde se tam jako 6 triček, plus myslím, že přesto můžete přehodit další věci a ještě si na to sednout. Tohle jsme fotili se Zuzkou Průchovou. Je to takový nový projekt Studio Zuzany. Tohle je jedna z věcí, které jsme zpracovali. Tohle je focený na malé straně, je to akce pokoje, možná jste o tom slyšeli. Já jsem navrhla takovej chillout room, jakoby ala prostě pláž. Myslím si, že ty organizátoři z Contain All mě nemají moc rádi, protože ten písek tam nosili oni. No,
Jo, tohle je takový jako vizuál k jednomu workshopu, jmenovalo se to Wool Design a přizvali návrháře z Čech, Slovenska, Polska, Maďarska, aby navrhli produkty z vlny. Já jsem teda chtěla dělat nábytek, ale když jsem objevila tu židli s ovcema, tak jsem si říkala, tohle netrumfnu. Takže jsem se zaměřila na pokrývky hlavy, k čemuž mám jako vztah k dětství. Výsledkem jsou čepice nebo kšiltovky z filcu v kombinaci s dřevěnými kšilty, na který jsou gravírovány ilustrace Tomáše Motala. Zase je to focený se Zuzkou Průchovou. Tak, dobrý, dál. Tohle je vlastně poslední projekt, byl to soutěžní návrh pro instalaci Umprumky na Miláně, na Design Weeku. Vyhlásila se soutěž, protože Umprumka slavila výročí. Tu soutěž jsme s mým týmem vyhráli, založili jsme to na úplně jiném konceptu a to tak, že prostě become a part of us, stanete se na chvíli naší součástí, zkusíte si vyrobit nějaký věci z kartonu s naší pomocí a potom se je můžete odníst a tím děláte reklamu Umprumce, protože tam je všude jako logo na těch věcech. Takže tady jsou fotky z realizace. Miláno proběhlo zhruba 2 týdny zpátky, takže je to čerstvá záležitost. Tohle souvisí s mojí diplomkou, protože téma je home office, budu řešit pracovní stůl, respektive už jako bych měla finishovat. A zase se to prolíná s tou knížkou Lenka pod kolenka, což mě úplně jako vyděsilo, že prostě je tolik spojitostí jako s tou knížkou. Jo. A jo, tady je reklama, jestli vás zajímá něco víc, tak tady je odkaz na webovky moje zuzanabošková.com a nebo na Facebooku Zuzany. Děkuju.